Ahoj děti, probíráme stranu 21, nadepsanou B10, no a už jsme u třetího cvičení. Prosím, přečtěte si zadání, je jednoduché, co pak tady máme napsáno, počítej. No, příklady vypadají trošku obtížněji, ale já si myslím, že je zvládnete samostatně, když budete pěkně postupovat od čísla k číslu a třeba si i zaznamenávat dílčí výsledky. Prosím, přerušte video. A až to, až to celé vypočítáte, tak si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Tak a tady je to slibované řešení. Jdeme na to společně. 7 plus 2, říkejte, kolik to je? Výborně. 9 plus 1 ano, 10 plus 7, 17. Kdo má zvedne ruku? Výborně. 11 minus 2 rovná se 9 plus 1. 10 plus 7, 17. Máme? Super. 4 plus 3 rovná se. 7 plus 2 rovná se plus 2 rovná se 11. Máte taky? Bez 2. Tak a teď už budu dělat jenom obloučky a vyříkejte ty dílčí výsledky. Slyším 11, 14, 19, minus 8 rovná se 11. Fajn. 3, 4, 8 plus 2 rovná se deset. Tak a teďka tady, 17 19, nespěchám. Ano, zase zpátky na sedmnáctku minus 6 rovná se 11. Tak a teďka počítáme metry, ne že bude, tam nebudete říkat. Tak jedeme. 19 metrů. 20 metrů minus 7 metrů rovná se 13 metrů. Máte tady napsaný, výborně. 5 metrů, 10 metrů plus 7 metrů rovná 17 metrů. Tak a tady. A jednoduché, 3 metry kolik? 9 metrů plus 9 metrů rovná se 18 metrů. Všechno jsme to zkontrolovali. Vy to samozřejmě máte dobře. Jestli ne, tak ještě nějaký příklad spočítejte, ono se to vylepší. Tak fajn, těším se u dalšího cvičení.